Dobrý den, vítám vás u Linuxu pro začátečníky a dnes si ukážeme prostředí Budgie. Bylo období, kdy tu byla GNOME 2 a pak přišla GNOME 3, ale nikomu se GNOME 3 nelíbila a tak přišlo mnoho projektů, které se snažilo zaujmout to místo. Bylo to několik projektů, jeden byl Cinnamon, který staví na GNOME 3, ale ten se soustředí na uživatele, kteří chtějí přejít v podstatě z Windows, takže má to takovou tu spodní lištu klasicky jako z Windows a tak dále a tak dále. Druhé bylo Mate, které právě vychází z GNOME 2 a bylo to pro ty, kterým se GNOME 3 nelíbila a říkali si staré dobré GNOME 2. Takže z GNOME 2 vzniklo Mate, takže tak. A ten, kdo chtěl vycházet z GNOME 3, ale zároveň si chtěl uchovat nějakou tu lehkost, tak bylo Budgie. Byl to takový projekt, který existuje dodnes a můžeme ho vidět právě nyní. Vidíme ho právě teď. Co tu můžeme vidět, teda když si zapneme Budgie? Kromě toho, že tu máte původně welcome screen, který se vám ukáže a který nevím teď, jak by se mi ukázal teď, když už jaksi Budgie jsem se na to podíval, zavřel a už nevím, kde mi zmizelo, ale máme tu jiný welcome screen, který si musíte doinstalovat. Takže ale po pořadě. První Budgie si můžete doinstalovat, třeba v Ubuntu je to jednoduchý, tam stačí jeden příkaz do terminálu, dáte nainstalovat, pak si zvolíte teda jakou chcete ještě přihlašovací obrazovku, jestli LiDM nebo GDM a poté, co si to zvolíte, tak přijde dál instalace, která už si to automaticky všechno nainstaluje a budete mít Budgie. Jak můžete vidět, je to takové lehčí prostředí. Máme tu dock, což je plank v podstatě. A tady máme něco, co vypadá jako konky, ale nejsou to konky, což je zajímavost. A pak tu máme horní lištu. Horní lišta je klasická, máme tu nějaké menu, máme tu hodiny a máme tu nějaké aplety. Celkem zajímavý aplet je tenhle, ten se mi líbí. Máte tady kalendář, máte tady nastavení zvuku, když máte puštěné nějaké programy více, tak nastavení zvuku daných programů. A máme tu taky oznámení tady k bokem. Tak. No. Co bych vám ukázal, ještě tady k zapletu je tady pěkný tady poznámka, vidíte, že tu mám napsat nějakou poznámku, můžete si napsat jakoukoliv poznámku, blablabla. Je to pěkné, je to něco, co se mi právě líbí. Jsem rád, když si můžu napsat jenom krátkou poznámku, já nepotřebuji mít hodně poznámek a rozdělené to hromadu poznámek, já chci prostě si jenom když si chci rychle něco zapsat, na to se chci později podívat, ať to mám, tak to je úplně takové hrozně lehké poznámky a jsem rád, že je tu ten applet. Tak a teď můžete vidět, že tu máme složky jednotlivé, ale ty máme tady někde mezi ostatními applety, což zapadne, což si můžeme upravit. Tak, to bychom asi měli, takže horní ten dock tu nějaký máme a máme tu něco, co vypadá jako konky. Tak, můžeme si jít do menu a můžeme si tady podívat na welcome screen. Jak říkám, Budgie si nainstalujete, je to jeden příkaz, ale pokud chcete mít tento welcome screen, tak si ho musíte doinstalovat zvlášť teda, když nainstalujete Budgie, tak si ještě nainstalujete, normálně je to v GNOME Software nebo Ubuntu Software, nebo jak se to kde jmenuje. A normálně tam máte Budgie welcome screen nebo Budgie welcome screen, tady to vidíte. Tak, tady si můžete zvolit několik věcí, jedno je tady k témata, které si tu můžete zvolit, tu máte několik témat, můžete si to nainstalovat a pak už dáte jenom apply a aplikujete si, jakože že to tu máte. Zajímavost je, že Budgie je celkem propojené s GNOMem, což znamená, že když si tady změníte téma pod jedním uživatelem v Budgie,
tak u GNOME 3 se vám změní taky téma, protože to je propojený. Takže to je takový zvláštní. Pokud chcete mít 2 různé témata, že si řeknete, ale já chci mít s jedním tématem GNOME a s druhým tématem chci mít Budgie, tak si udělejte 2 uživatele. To je jediný způsob, jak mít to oddělené, aby každý měl jiné téma. Prostě to mít hozené. Dejme tomu máte jednoho uživatele, u druhého si udělejte si druhou uživatele, dejte si ho úplně stejného, jenom tam dejte pomlčka Budgie třeba, ať víte, že tam máte nastavené defaultně a co vám to spouští v Budgie a OK a můžete to mít takhle zvlášť. Jinak tady vidíme, tu máte nějaké témata, které si můžete doinstalovat, jak chcete. OK, a teď máte možnost ještě restartovat Budgie panel, ten horní. Tak, to bychom asi měli a další věcí je tady, zajímavostí je, teda pokud, že můžete mít Snap aplikace, Flatpak animace, no to je jedno. Ale důležité je, že tu máte Budgie applets, což jsou různé věci, které si tu můžete přidat. Tyto applety se vám přidají právě do Budgie panelu. Nahoru. Tady si je pak můžete zvolit z různých appletů, takže si tam můžete nastavit. Takže máte auto, keyboard, switch applet, třeba tady máte tu různé nastavení, kalendáře. Tady to je zajímavé, tak to globál menu. Někdo nesnáší globál menu, někdo ho miluje, já ho nesnáším, proto nemám, ale pokud chcete mít globál menu, je tu ta možnost. A preview tady máte oken, applet na screenshoty, počasí, 2 applety. A tady to je zajímavé, jestli jsem tohle pochopil, tak tenhle applet je, když chcete mít na každé ploše, pokud máte víc ploch, tak na každé ploše jiný wallpaper, jako jiné pozadí, tak jestli to dobře chápu, tak to má být na to, takže máte třeba 2 plochy nebo 3, tak na každé budete mít jiné pozadí, pokud se vám to líbí. Takhle mít dělané, takže prostě si jenom můžete nainstalovat tenhle applet, pokud teda chápu a má být k tomu. Tak mimo jiné, kdybyste nechtěli tak klepat hodně příliš, tak tady máte normálně Budgie applets nebo Budgie Themes se vám tady jakože ukáže v menu zvlášť, takže nemusíte spouštět Budgie Welcome. Když se nainstalujete Budgie Welcome, tak se vám to automaticky v menu ukáže další nastavení. Takže můžete jít přímo na tyto nastavení. OK. Když tu máte tady menu, tak si tu nahoře máte vyhledávání, tady máte různé kategorie, takže u vyhledávání třeba se podíváme na ten plank, takže plank, tady máme nastavení planku, takže vidíte klasicky. Takhle vypadá, když se nainstalujete Budgie, já jsem tu měl vlastně na transparentní, ale když se nainstalujete Budgie, tak má motiv GTK plus, ale můžete tu mít jiné témata a transparent samozřejmě. Můžete to mít umístěné vlevo, vpravo, nahoře, dole, můžete to mít primární monitor, kde to chcete mít, z začátku, z konce, uprostřed, velikost ikon a tak dále. Chování, skryt při maximalizaci oken, při dotyku okna, automatické skrývání, inteligentní skrývání, blablabla. A takové ty věci a pak tu máme pár doplňků. OK, máme to hotový. Tak jdeme dál. Samozřejmě tu chcete si nastavit nějak ten horní panel, takže to tu je někde a mám to tu někde v nastavení. Nastavení plochy Budgie to bude? Jo. V podstatě, když se na to podíváte, tak je to v podstatě GNOME Tweaks, jenom v jiném podání. Každopádně
co tu máte? Máme tu styl, takže máme tu nastavení vzhledu oken, ikon, kurzor, oznámení. Tady to si můžete nastavit, jak chcete a tak dále a tak dále. Zajímavost je, jak říkám, že je to hezky propojené ty témata s Gnomem, tak pokud v Gnomu pod tím samým uživatelem máte tam v podstatě nějaké své témata v Gnomu, tak se vám ukáží v Budgie. A když si v Budgie nějaké témata nainstalujete, tak je budete mít i v Gnomu. Jakože jenom že je tam prostě máte někde hozený v tématech, tak se vám to objeví automaticky. Takže je to propojený, kurzor taky, asi Black je hezčí a tak. Pak tu si můžeme nastavit tmavé téma, což je super, protože šetří oči. Nebo mi se to tak líbí, nastavení animací a tak dále a tak dále. Pak tu máme plocha, ikony na ploše a pak jestli to chcete mít domovskou složku, bla, písma, a pak různé nastavení oken. To ještě není. Povolit zvýšení hlasitosti na 100%, v kalendáři zobrazovat čísla týdnů, zobrazit bla. OK. Teď tady máme okna, takže teď máme různé nastavení oken. Zase. OK. Pak tu máme hlavní panel, kde máte právě různé ty aplety. Vidíte tady, jak to jde v podstatě za sebou, tak ze zhora dolů je to zleva doprava, takže tady máte právě menu, které si můžete třeba posunout někam jinam. Třeba tady a vidíte, že už máte menu tady. A můžete si to zase posunout zpátky a můžete si to taky nastavit, protože když jsem na něj klepl, tak jste si všimli, že je to nějaké nastavení, takže nelíbí se mi tady ta ikonka, tak ji dám pryč a dám si tohle a dám zobrazit název a máme to takhle, což se mi líbí mnohem víc. Je to takové decentnější, mám rád decentnější věci. Kompaktní mod a tak dále, roll mouse a tak dále. No prostě nastavení menu. Pak je zajímavostí Showtime. Showtime se tak nikdy neukazuje. Máme tu clock, co jsou hodiny, máme tu nějakou mezeru, ale Showtime ne. Ono kouzlo je v tom, že Showtime, přesně Showtime, jsou tady ty hodiny. Tady to, co vypadá, že nejsou klasické hodiny, že to není žádný applet a vypadá to, že jsou to nějaké konky, tak to nejsou konky, je to applet a je to applet, který tu máte v tom horním menu. Je to hodně zvláštní, že je to tak udělané, ale je to opravdu tak. Například, když si tady změníme, vidíte hodiny, když si dáme 12-hodinový čas, tak to máme zase tak. A máme tu různé nastavení a můžeme si to taky zrušit, můžeme si to odstranit. Teď dám, chci to odstranit, jasně. Chvilku počkáme, smyste, dělejte, na co čekáte. Jako vážně? Pryč. Tak to je zvláštní. Jsem to tu zastavil, nečekal jsem to. Oni zmizí. Určitě zmizí časem. To jsem ještě nestal, že by mi tak nezmizeli. A to jsem to dělal 2krát. A vždycky mi zmizeli. Showtime. No každopádně, tím si můžeme posunout tady k ten places, takže ty si normálně posuneme tady nahoru. Tak. Už tu máme places na správném místě. OK. Tak, pak tu máme další nastavení panelu, jako chceme ho nahoře, chceme velikost panelu, stín, jestli to chceme, což není moc tak, ale kdo ví. Stylizovat oblasti, tak vidíte, že to máme tmavší, a teď zase už nemáme tmavší a tak dále. Režim doku. Tak, nebo se zvětšíme.
a tak dále a tak dále. Takže OK. Můžeme si taky panel přidat, když dáme vytvořit panel, tak se nám tady vytvoří spodní panel a vidíte, že ho máme tady dole, ale můžeme se ho rovnou i odstranit. Takže odstranit panel a zmizí nám a je to OK. Tak pro automatické spuštění tu máme, co chceme mít na automatické spuštění, což máme plank OK. Tak to bychom měli. To mě jako rozčiluje. Jak to, že to nezmizelo? Fakt divný. No to je jedno. Takže... OK. Zavřeme to. To je divný, fakt je to divný. Nevadí. Ono to asi zmizí, jak se přihlásím a odhlásím. Asi. Mělo by to být. Ale je to fakt divný. Showtime jsem odstranil, to tam pořád je. To je tak blbý. Zrovna když dělám video, tak se mi tohle stane. No fakt. No tak. OK. Jinak, když tu chcete mít ještě jiné nastavení, jako další nastavení, tak je to klasický GNOME. Takže tady nastavení zvuku, region, blablabla. Ale toto nastavení, tuším, teoreticky mělo projevit taky v GNOMeu, nejsem si tím tak 100% jistý, ale myslím, že jo. Pokud ho máte pod stejným uživatelem. Tak. To bychom asi měli. Všechno jsme si ukázali jsme si horní panel, ukázali jsme si, že tohle je plank a ukázali jsme si, že tohle jsou konky, což jsem nedokázal pořádně ukázat, protože mi to nezmizel ten malý pidí hajzl tady. Se teď budu rozčilovat. Prostě je to showtime. Věřte mi to. Sinou by to bylo. Nejde to z žádné konky. Neskutečný. Dobře, OK, to bylo pro tento díl vše. Takže, co jsme si řekli, Budgie jde nainstalovat jedním jednoduchým příkazem. Asi vám ho dám do popisku, ať to máte mnohem jednodušší, pokud byste ho chtěli vyzkoušet Budgie. Žádný problém. Tak. Za druhé, welcome screen, tento, co jsem vám ukazoval, se musíte doinstalovat, takže asi nainstalujete Budgie normálně v software systém najdete Budgie welcome screen nebo tak nějak a ono se vám to doinstaluje, jak si to nainstalujete, tak si pak můžete nainstalovat různé téma a applety do horního panelu. Jo, třetí věc, nastavení se můžou, které si uděláte teď v Budgie, tak se vám můžou projevit v GNOMeu. No každopádně je to tak jako zvláštně propojené. Pokud máte GNOME a zároveň máte Budgie, tak některé věci jsou tam zajímavě propojené. Takže tak. Tak, to bylo to třetí, co jsem chtěl, ta třetí nejdůležitější věc. A co říct si závěrem? Jak už jsem říkal na začátku, Budgie se zase tak úplně nechytlo jako jeho konkurenti. Nechytlo se ani jako GNOME 3, které si nakonec našlo své uživatele, nechytlo se ani jako Mate, které ujíždí na nostalgii GNOME 2 a nechytlo se ani jako Cinnamon, ale je to lehké prostředí a mohl bych říct, že to je takový light GNOME. Vychází z GNOME 3, je to takový light a je to příjemné prostředí. Jediný jeho problém je, že právě nemá čím chytit uživatele, protože ostatní prostředí mají něco. Proč ho chcete? Proč zvolíte zrovna to prostředí? A nejen co se týče ekosystému kolem GNOME, ale můžeme mluvit o XFCE, kde je jasné, proč ho chcete, že je to lehké prostředí, ale zároveň je to defaultně hrozně moc dobře nastavitelné a nemusíte mít nic extra k tomu, žádné tweaky, prostě automaticky hned v základu nastavitelné skoro všechno. V XFCE, tak proto chcete lehké a hodně moc nastavitelné.
anebo LXDE, respektive LXQT teď to zase sází na to, že je to velice lehké prostředí a pokud někdo už chce ještě lehčí, tak už to je jenom snad k Windows Manageru, jako je třeba Blackbox a podobným. Ale u Budgie člověk neví proč. Leda, že se vám toto prostředí líbí, že teď jste se podívali na toto video a řekli jste si, je to super prostředí, takové chci mít na svém počítači, tak to je jediné, co vás u toho může chytit. Každopádně neplatí to na většinu uživatelů, ti mají své preference a prostředí, které mají prostě nějaký háček, čím si vás chytnou a nepustí vás. U Budgie ten háček, čím by si vás chytlo a nepustilo, nevidím. Je to příjemné prostředí, pěkné prostředí a nedá se proti němu nic říci, ale nemá ten háček, kterým by si zaháčkoval uživatele. Ale pokud vám se líbí, není žádný problém, můžete si to nainstalovat, vyzkoušet, nic za to nedáte, je to zadarmo, je to jednoduchý, OK. Tak, to bylo pro tento díl vše, já se nás budu těšit zase příště, takže zatím ahoj a co říkáte na Budgie, jak se vám líbí, napište dolů do komentářů svůj názor a se opravdu už loučím, takže ahoj.